Jestli na prodej nespěcháte nebo vám neřeší vaši aktuální životní situaci, raději si nemovitost znechte a pronajmete. Chci prodat nebo prodávat? Jaký je vlastně rozdíl? Pokud v této základní otázce nemáte na 100% jasno a chcete pouze vyzkoušet, kolik by lidé byli ochotni za vaši nemovitost zaplatit, zabalte to. Ušetříte si spoustu nervů, telefonátů, zbytečných prohlídek a starostí. Jestli na prodej nespěcháte nebo vám neřeší vaši aktuální životní situaci, raději si nemovitost znechte a pronajmete. Z praxe. V mnoha případech jsem prodávajícím rozmluvil prodej jejich nemovitosti, protože to zkrátka nebylo potřeba. Raději jsme nemovitost pronali nebo našli jiné řešení, které bylo pro jejich situaci výhodnější. Mentální odpoutání. Každý vlastník nemovitosti má ke svému majetku citové pouto. Je nezbytně nutné pupeční šňůru odstřihnout a dívat se na nemovitost pouze jako na zboží. Jedině tak můžete v budoucnu kvalitně vést obchodní jednání s potenciálními kupci. Z praxe. Starší paní prodávající při prohlídce říkala: mladá paní, na téhle zahradě se tolik nadřete, ty stromy potřebují péči, ta zelenina sama nevyroste. Musí se často plít, zalévat, hnojit a z toho vás budou po letech bolet nohy a záda jako mě. Mladá rodina se na sebe se zděšením podívala a v hlavách si myslí: nebudou, všechno, co tady je, tak srovnáme se zemí a tady postavíme bazén. Paní domácí to samozřejmě myslela dobře. Chtěla poradit a podělit se o své zkušenosti. Pro obchodní jednání, a to prodej nemovitosti bezesporu je, to však nebylo příliš ideální.